Nebudete tomu věřit, ale přestože jsme ten následující zápas prohráli, nezvládli jsme ho, tak momentálně máme všechno ve svých rukách. A pokud oba dva zbylý zápasy vyhrajeme, tak jsme tam. Evian je to místo. Voda, lázně, kasino, ale taky skvělej fotbal. Budoucí liga šampioni. Co to? Ty myslíš, že ne? Tak mi řekni, co si zobal. PSG, jo? Lyon, jo? Monaco, jo? Ahoj, vítejte u 15. epizody série Mezi hurami a jezerem. Just look at this. Je to vyrovný jako prase. Máme dvě kola do konce. Sami vidíte, jak to vypadá momentálně. Nám ta Anžem nás samozřejmě nezajímají, jak už jsem říkal několikrát, ale co je pozitivní, tak je to, že bylo by fajn, kdyby rozhodoval skóre, ale rozhoduje vzájemný zápas. A ten máme z Burš lepší. První zápas byla remíza, druhý zápas s nima bylo 4-0, takže ten máme lepší. A s Trelisakem teda horší, to není úplně ideální, ale jak říkám, pokud vyhrajeme oba dva ty zbylý domácí zápasy, tak nás vůbec nemusí zajímat, co Burš a Trelisak dělají, protože Trelisak se na nás nedotáhne a s Burš máme lepší vzájemný zápas. Takže všechno je narýsovaný tak, že to vypadá dobře aktuálně. A potom v minulým zápase, tam byla ta 3-týdenní pauza, tak jsem tam nastrkal dva přáteláky, ale potom jsme hráli na Anžer s jejich Bčkem, bohužel jsme prohráli gólem z penalty a pak přestože 71. Anžer vyloučil rozhodčí hráče a my jsme měli 20 minut přesilovky, tak jsme z toho nebyli schopní vůbec nic vytěžit, naopak ještě měl Anžer asi dvě nebo tři další šance, takže to se absolutně nepovedlo. A ten zápas jsme teda bohužel prohráli a prohráli jsme ho v podstatě po zásluze. No, 1,93-0,82, když si odmyslíme penaltu, tak i tak prostě Anžer vyhráli zaslouženě. A v tu chvíli zase prostě Trelisak odskočil asi na 4 body nebo něco takového. Takže jsem si říkal, že je to v háji. Pak přišel zápas s Voltigeur Chateaubriand, který jsme vyhráli 2-0. Ivan Martela, přestože jsme zase bušili jak šílený, tak skóre musel otevřít až Ivan Martela ve 41. minutě ze standardky. Dal gol z přímáku a Aliou Traoré zvyšoval na 2-0 a uklidňoval mě v 81. minutě, že to nebude zase remíza. No a podobný průběh měli tenhle zápas s Les Arbières, který jsme vyhráli 1-0 teda, ale dlouho to trvalo a dlouho to vypadalo, že zase to skončí 0-0, ale pak jsme vyslali na hřiště Corentina Tirara, který se postaral krásnou kombinací po ose Candidus Tirar Traore. Tirar vlastně už nahrával Traorem před prázdnou bránu. Krásný křižný pas z levýho křídla a vyhráli jsme 1-0, díky bohu. A tím pádem nám to dává tady tu luxusní pozici, ve který když porazíme Goal FC, který je 11. a Bezier, který jsou 10. tak jsme tam a neřešíme nic. Měli jsme taky Youth Intake, který si proběhneme jen tak jako v rychlosti, protože nechci zase 10-hodinovou epizodu. No a těma produktama toho aktuálního Youth Intakeu jsou tyhle týpci. Julian Lang, brankář, jedna hvězdička aktuálně, 4,5 potenciál.
Jsou tam asi dva nebo tři hráči, který jako, u kterých fakt cítím naději, že by to mohli do toho Ačka dotáhnout. Tohle je spíš taková, aby v té U19 někdo byl. Jedním z nich je Alan Brun. Do hvězdičky aktuálně 4,5 potenciál. Ofenzivní záložník, střední záložník, případně křídlo, ale křídlo s centrem a 6, s vedením míčem 6, to asi úplně neklapne. Takže spíš ten ofenzivní záložník. A tam to vedení míče, jaký je zpracování. Nemá úplně ty atributy optimální na žádný tady z těch pozic, ale má nejvyšší aktuální schopnost ze všech těch hráčů, který aktuálně přišli. Jeho obličej úplně říká, že má 16 let, ale ale má. Tady je to napsaný, takže mi věřte. A jak říkám, byl to jako hráč číslo jedna z celého toho utintejku. Má herní návyk střílet tvrdě. Mimo překvapení má dokonce 180 cm a nemá prostě 150 a 40 kg, jako měla ta loňská várka. Pak tady je Dorian Ser, levý křídlo, lomeno útočník, ale zase zakončování 4, nicméně odhodlání 19, takže by mohl být osobnost motivovaný, takže by se mohl zlepšovat. Ten je na té menší straně, trošku 71 cm, 55 kg. Jsem na něj zvědavej, taky jeden z potenciálních adeptů, který by se časem mohl posunout do Ačka. Olivier Limor, 1,5 aktuálně, taky 5 potenciál útočník, případně teda podhrot nebo křídlo, ale těma atributama se vyvíjí spíš v útočníka. Má trade umístěvat střely, 179 cm, 60 kg. Uvidíme. Kentan Jourdan, levej obránce, zase 1,5 aktuálně, 4,5 potenciál, dobrá fyzička, ale 153 cm, prosím pěkně, 153 cm a výskok 1. I have nothing else to say. Umar Mendy, stoper, dokonce mi tam vylez Senegalec v youth intakeu, což je dobrý, vzhledem k tomu, co tam budujeme v Ačku, tak to zapadá do té koncepce. 180 cm je pomalej, ale na tom se dá zapracovat. Jinak ty atributy obranářský tam v celku jsou, takže uvidíme. A je mu teprve 15. A Brighton Donny Cotillon. Asi se to, nevím, jako předpokládám, se to máčí z Brighton, že to není nějak jako pofrancouštěný ta výslovnost, na mě nenapadá jak. A to je hráč, který asi spíš na to nikdy mít nebude, takže se jim nebudeme nějak extrémně zaobírat. Jedna aktuálně, ale maximálně 3,5 potenciál a tady to úplně nevidím. Tak, já jsem vám to zapomněl odprezentovat už v té minulé epizodě, už přišli před tou minulou, ale je na to v té extázi postupový a nebo v té extázi boje o titul úplně zapomněl. Ale teď už asi už máme jasno, jak to vypadá, jaká je situace a můžeme se vrhnout do zápasu z Goal FC. Nastupujeme v následující sestavě. Brance Diop, obrana Borš, Diatlu, Vion Rivera, už v podstatě sehraná záležitost. Tam ten zápas Anger, který jsme prohráli, tak Lenny a Luvion byli v trestu, takže se musel vyměnit vlastně obranu z poloviny. A Pabaj hrál a zahrál hrozně a byl to prostě pro mě jako rozhodující. On už vlastně odešel, už jsem ho prodal. Byl to pro mě rozhodující faktor, že už jsem si řekl, že to vlastně fakt nepůjde s Pabájem. A tak jsem si, že se ho zbavím a zbavil jsem se ho. Ona by mi vypršela smlouva po sezóně, ale už někdo pro něj přišel dřív, jakože přestup zadarmo, tak jsem řekl, OK, vemte si ho. Aleny paradoxně zažívá nejlepší období v našem dresu, potom co to podepsal jinde, ale co už no. Střed zálohy, vzhledem tomu, že Martela se bohužel zranil, nebo vykartoval, teď se nejsem jistý. Ačko. Ne, tak Pabaj tady pořád je. Já jsem se teď musel zamyslet, co se vlastně stalo. A už mi to došlo. Pabaj
A přišla na něj nabídka, že odejde zadarmo. Nicméně já si tam nevšimnul té klauzule, že mu budeme platit 200 euro týdně na jeho mzdu, že budeme doplácet jako příspěvek na mzdu. A pak, když to v té finální jako tabulce vyskočilo, tak jsem ten přestup zamítnul. Takhle byl ten příběh a Babaj tady pořád je, ale už dlouho nebude. Protože 6,72, jeden z nejlíp placených hráčů týmu, nope, not anymore. Tak střed zálohy, vzhledem k tomu, že Martela teda není k dispozici, je zraněný a pravděpodobně nebude ani k tomu dalšímu zápasu k dispozici, tak nastoupí ve složení Benchedim, Candidu, Stielemans, na jednom křídle Gnink, na druhým Corentin Tirard, kterýmu ale se zdá, že o trošku víc sedí ta role Žolíka, nicméně Ober je bohužel úplně mimo v posledních zápasech. Nemám mu to za zlý, odpustím mu to, ale prostě na základ to aktuálně není. V útoku nastoupí Traoré a jdem na to. Jak jsem mluvil o tom složení obrany v tom zápase s Anger, tak nastoupil Boubacar Faye na stoperu a zavinil tu penaltu. Proběh mu útočník za zádama a on prostě v něj stačil. Útočník spadnul, byla to penalta. Takže prostě měnit stoperskou dvojici se nevyplácí. A i do příští sezóny jako Luviona už asi prodlužovat nebudu. Prostě už moje 630 a nemůžu prostě 630-letýmu frajerovi dávat pomalu nejvyšší plat v týmu. Takže Luvion asi skončí. Takže budeme hledat novou stoperskou dvojici, kdo se stoupne vedle Diáda v příští sezóně. Rivera. Tirar. Rivera. Pěkná střela, je to 1-0 a Moses Candidus. Tohle je prostě takový fucking frajer. Moses Candidus je tady půl roku a už teď patří mezi moje nejoblíbenější hráče v kádru, protože jeho výkony jsou stabilní, skvělý, krásný, nádherný. Moc se mi líbí ten kluk. Teďka vyslal takovou pumelici, že brankář si to srazil za zádání. Ale mu to přelomilo konečky prstů. No a vypadá to dobře. Vypadá to dobře zatím, ale nevypadá to dobře. Jsem sticha. Gonsalves, výborně Diop. Diop je skvělej. Golman, fantasticky. Kde nám hrajou ostatní? Trelisak hraje doma s Anger a Burš jsem nestihnul najít. Tyčka. Bachana Goal FC. Trelisak doma s Anger. Hej. Nech mě to najít, prosím. Výborně, Corentin. Myslel jsem, že ještě Traoré si proto dojde a bude protiútok. Burš hraje doma s Voltigeur Chateaubriand. A už vede 1-0. Lenny. Zkoušel dlouhý jel Candidus. Luvion. Je tam sám, ale Luvion není úplně zakončovatel. Takže moc lepší zakončení jsme od něj čekat nemohli. Gonsalves. Mojna. Nadfi. Gonsalves, Luvion zaváhal. A naštěstí Gonsalves to posílá jenom nad, ale tenhle zápas zatím není úplně v duchu jako těch našich posledních výkonů. Tirar, škoda. A většinou ty zápasy byly jakože na jednu bránu a bylo to o tom, jestli dáme gól nebo nedáme. Ale gól si docela hrozí. Tirar a tady je Escales. Už pořád 1-0. Chateaubriand byl jeden z nejhorších týmů, se kterýma jsem hrál na jaře. Fakt jako jejich výkon byl výborně. Aliu Traoré a opět Corentin Tirard asistence. Už jsem mu prodloužil smlouvu, takže Corentin tady s náma zůstane i na další sezónu. Těma výkonama prostě na jaře si o to řekl, přestože na podzim vlastně nastoupil snad jednou v základu a dvakrát jako střídající nebo tak něco. Tak na jaře je to jeho a po právu si vysloužil smlouvu na další sezónu. A Aliu Traoré
bojuje o tu korunu krále střelců. Chyběl mu tam gol, když jsem se koukal před tímhle kolem. Tyrár Gnink 3-0. Mamadou Gnink. No a už jsem trošku v klidu. Ne nějak moc, ale 3-0 už bychom měli uhájit. A Burš taky vede 3-0, ale to nám může být jedno. Trelisak, který byl po většinu sezóny tím jednoznačně nejlepším týmem ligy, tak se zdá, že z toho vypadává. Nevím, jestli třeba prodali nějaký klíčový hráče, nebo jestli se tam stalo něco podobného, ale úplně na jaře odpadli. Diat, Lenny, Traoré, Gnink to ještě udržel na hřišti, ale jenom pro soupeře. A tak tohle je přesně opak většiny našich zápasů v téhle sezóně. XG 0,56 a 3 góly na kontě. Většinou to bylo tak, že jsme měli XG 3 a 0,56 gólů na kontě. Tyrár, připíše si hat-trick asistencí, Traoré, škoda. Lenny ho vystřídáme, protože má žlutou, teď byl ošetřovaný, takže nechci, aby si buď udělal červenou, nebo aby si dodělal to zranění, takže Lenny půjde při nejbližší příležitosti ze hřiště a pošleme tam El Arabiho. Zase fantastický Diop. Diop má hrozně zvláštní zákroky, často, ale chytá výborně. Tak El Arabi za Lennyho, mluví on toho, má taky dost, takže pošleme Koulibalyho. Lenny, už tam nemáš bait, kámo, ještě asi nestih vystřídat. Traoré, Tielemans, Rivera, Tyrár, Rivera, zkouší dlouhý balón na Traorého, ten sklepává na Corentana Tyrára, který si jde pro další asistenci, Gnink, škoda, poslal to výrazně nad. Tak, pochválíme. A vystřídáme někoho, koho bychom měli potřebovat v dalším zápase, takže Ober přijde na hřiště místo Aliu Traorého. A Candidus by byl problém, kdyby se zranil, takže Čučan na hřiště. A za koho ještě nemáme úplně alternativu, za Gninga. Ale tam nemáme ani alternativu, kdo by za něj mohl přijít. A i když vlastně teoreticky... Ne, dáme volnou už Corentánovi. A pošleme tam Mamadou Kolliho. A už to pojďme v klidu dohrát. Burš furt 3-0. Trelisak nehraje. Podle tabulky viděl jsem, že má 44 bodů, to znamená, že vedou taky. Ale nestihnul jsem najít kolik. Gnink ztrácí balón. Kone. Behadži. Výborně, zase Diop stojí tam, kde má stát. A ne, 0-0 Trelisak. Jo, to není Trelisak. Nanty přeskočili se 44 bodama. Tady Růžek, výborně. Real. Milmono, zblokovaná střela. To se nějak celku složitě zbavíme. Ober. Nic. 0,76 ku 1,17 XG. No tak karma nám to vrací zase za všechny ty jarní zápasy. Tielemans pokusí se někoho najít ve vápně, nenachází, tak to zkusí ještě jednou, taky se to nepovedlo úplně, ale v klidu kontrolujeme balón. Rivera, dlouhá přihrávka na Kolliho, Mamadou Kolli, přichází o balón. Zkusíme znova, sami Čučan. Hledal Obera, nenašel, ale už to je v celku jedno. Dojdeme si pro 3 body,
A i před posledním kolem máme všechno ve svých rukách. Krása. Tohle chceme vidět. Nebo ten výkon ani až tak ne, ale tu efektivitu v zakončení chceme vidět. No a jdeme na poslední kolo. Tak jdeme na to. Hrajeme z Bezier. Tady jsou desátý. Nemají kam. Prostě sestoupit nemůžou. Což by je mělo uklidnit a měli už by oslavit záchranu a tenhle zápas prostě ignorovat. Sestupuje Bordele, Andrézie Boutillon a Voltigeur Chateaubriand, s čímž asi by se dalo souhlasit, že Chateaubriand byl nejlepší soupeř pro nás, nejjednodušší. Fakt ten zápas, co jsme s nimi hráli, tak oni vystřelili asi dvakrát za celý zápas. Ne na bránu, prostě dvakrát celkem a fakt byl špatný, takže to je po zásluze. No a Bourges má doma Lézard Bière, který jsme porazili 3-0 v posledním zápase, ale viděli jste sami, že to nebylo úplně easy a Trelisak hraje na sable, ale já si myslím, že Trelisak už je out, že už to je prostě jenom mezi náma a Bourges. Můj tip je, že oba dva vyhrajeme ten svůj domácí zápas a díky tomu postoupí Tonon Evian Grand Genève. Konečně se dostaneme tady z té ligy a budeme mít víc zápasů na programu v příští sezóně. A bohužel ten Lenny se zranil v tom minulém zápase, něco s kolenem a měl to na 5 až 8 dnů a není ready prostě začít základu. Takže teď otázka stojí tak, jestli El Arabi nebo Pabaj. Pabaj by to čistě papírově měl zvládnout líp. Nicméně lepší výkony podává v této sezóně El Arabi, takže je to hod kostkou za mě. I don't know. Budeme důvěřovat vlastnímu mládí a vyšlo mi tam El Arabiho, ale absolutně nejsem si jistý tady tou volbou. A to je asi všechno. Ještě jestli Martela je aspoň trochu použitelný, není. Takže bohužel nic, ale co chci určitě udělat je, že chci vzít Maxima, protože Ober nás nějak nevytrhne, takže chci vzít Maxima, který se pravděpodobně loučí s naším dresem. A když to bude závěr už jako relativně rozhodnutý, tak tady těm dvou klukům bych chtěl dát aspoň nějakou závěrečnou rozlučkovou 10-minutovku Skálovi a Maximovi za tu minulou sezónu zejména a za odvedený služby. Takže já doufám, že bude v 75. to 3-0 a budeme moct tam tyhle dva kluky vyslat. No a jdeme na to. Jediná teda změna v sestavě oproti minulému zápasu je El Arabi na pravý obraně místo Lennyho, který je když tak na lavičce, ale není 100%, takže doufám, že ho nějak extrémně nebudeme potřebovat. Let's go. Už si upřímně moc ani nepamatuju, kdy naposledy jsem to měl takhle, že vyloženě jako to bylo tou, že jsme měli s nějakým týmem úplně stejně bodů před posledním kolem a že se to rozhodovalo fakt v tom posledním kole. El Arabi, Gnink, bohužel nic. Sranda by byla, kdyby jsme, jak my, tak Bourges ten svůj zápas prohráli a nakonec se tam ještě dostal ten Trelisak, ale nepřivolávajme takové věci. Torres, výborně, tohle je v klidu pro Diopa. Pojďme si hlídat Bourges, ale nestihnul jsem tam naskrolovat. Diád, skvěle. Už Diáda chtějí týmy z druhé ligy, už mají o něj zájem. Nedivím se, ale doufám, že ho tady udržíme i pro další sezónu. Gnink, Diád, Benchedim. Ten naopak se zase s náma rozloučí, ten už to podepsal ve Švédsku, v Djurgårdenu, takže
Ten už tady příští sezónu s náma nebude. Traore! Traore! Ty škoda! A zase Corentin Tirar, nádherný pas. Kéž by si takovouhle formu Corentin udržel i pro příští sezónu. Ben Cherim. Zkoušel jsem to ještě s Ben Cherimem a nabízal jsem mu prostě, on chtěl nějakých 1400, tak a já mu můžu nabídnout maximálně 650 euro týdně, takže jsem tam zkoušel si pohrát s nějakýma těma bonusama a tak a něco mu ještě naslibovat, ale ne prostě. Jirk Gordon pravděpodobně nabídnul výrazně víc, takže odchází tam. Tielemans, nic. Bursch prohrává. Semedo z penalty zařídil vedení pro Les Herbiers a vypadá to dobře, ale potřebovali bychom my dát gol taky. El Arabi. Nepřichází o balón, naštěstí udržel ho na svých kopačkách. Candidus, El Arabi. Jsou tam dva na něj, ale vyřešil to přihrávku dozadu na Ben Cherima, který dává v klidu na Diáda, který má spoustu času vymyslet, co s tím. Candidus, Tirar! Offside. Corentin Tirar. Zkusí to přímo na bránu, trefuje tyčku, jenom břevno, nevím, co to bylo. Sidinho, Přeluvion. Tohle bude zblokovaná střela, pro kterou si v pohodě dojde Diop. Máme brankářskou dvojici dvou Diopů. A paradoxně jako na atributy mi ten druhý Diop, který přišel nedávno, přiděl lepší. Ale prostě Alium nepouští do brány nikoho. Tady bohužel se obávám, že se začne projevovat ta mladost a neskušenost našeho kádru. Že kluci začnou být nervózní, už to tady vidíme, že to tady je nervózní, všichni jsou nervózní. Já taky. Ale nesmím to dát najevo. Ogat. Dobře. Já tohle smrděl penaltou, naštěstí ne Ben Cherim. Luvion. Pojďme se z toho vykombinovat. Tak, Candidus. Dlouhý pas na Traorého. Tento ale má pro sebe Adesám. Aliu Traoré klasicky přestřeluje bránu o 26 metrů. Ach jo. Chvilka má to... Všichni nervózní. A... chvilka nám to vypadá tady v té soutěži, že ten titul prostě nikdo nechce. Zrovna Ben Cherim prostě je nervózní. Týpek, který má jít hrát první švédskou ligu, tak je nervózní v zápase o titul ve čtvrtý francouzský. Tielemans, nic. Ogat. Dokud prostě Bush prohrává, tak to nechci nějak extrémně hrotit směrem dopředu. Protože kdyby jsme pak dostali z nějakého protiútoku gol, tak Bush stačí jeden gol a postupujou. Zatímco v tuhle chvíli musí dát prostě dva minimálně. Co Trelisak? Nevidím ho. Prohrává taky. Nikdo nechce titul prostě tady z té soutěže, očividně. Už se nám tady žlutí, už máme 4 žluté karty. Bude asi chtít ty hráče stáhnout, protože ještě červená karta by nám to výrazně zkomplikovala celý. El Arabi. Diop. Zkouší to nahoru na Traorého, ten sklepává. Tielemans! Corentin Tirar! Corentin Tirar, co to udělal? Ježišmarja. Já vím, že už byl z úhlu, ale... Nic, jdem stáhnout ty hráče nějaký se žlutou kartou. Gnink, El Arabi, Vejš, Lenny do obrany.
Oba dva stopeři toho mají dost, ale to ty stahovat nebudu. A Candidus hraje dobře, sice má žlutou, ale hraje dobře. Abdala Nuri místo Tielemanse. A Tirar doufám, že si to pohlídá, ten je zkušený. Iqban, Ahmed, Belumu, El Kelfi. Tohle má Luvion, ale ztrácí ten balón. Torres. Gring blokuje, je to roh, a Gring rovnou bude střídat. Burš pořád dobrý. El Arabi, Candidus, Nuri. Ne, dobrý, nepřichází o balón. Tirar. Traore! Yes! Yes! Vedeme 1-0. Aliu Traore po centru Corentina Tirara. Vedeme 1-0 a pojďme se uklidnit. Co mě zajímalo, jestli si teda tímhle gólem Tirar nebo Traore dojde pro korunu krále střelců. Luviona vyndáme, dáme Skálovi nějaký ten prostor na hrot místo Traoreho Buržoa. Už to pojďme dohrát. Skála. Bere to do vápna, zatím použil. A tam, teď bude Skála vzadu chybět, jsem chtěl říct, ale naštěstí to Bezier vůbec nevyřešili dobře. Candidus, El Arabi, Benchedim. Ne. Musíme mít. Výborně, Lenny. Ne. Dobrý. No, zase tak dobrý, ne? Ale dobrá to nešlo, naštěstí. Burš. Dobrý. Skála, pojď. Je škoda. Ty, kdyby se Skála rozloučil gólem se svou kariérou, to by byla nádhera. Corentin Tirar. Nic. Diako má spoustu prostoru před sebou, který naštěstí využívá úplně tragicky. Benchedim vysílá Tirara. Ten dává ještě pod sebe na Riveru. Rivera tam kouzlí s tím balónem Benchedim. Bourgeois. Offside. Tak. Chci to nějak extra zatahovat. Asi radši ne. A poslední střídání. Čučan za Candiduse, který bude na žlutou kartu. Už nic, prosím. Výborně, Skála! Krásná práce, Maxim Bourgeois. Ježišmarja. No, tak přesně takhle nějak vypadaly jeho výkony v celé téhle sezóně. Vidal. Wafsa. Ogat. Šong. Už máme nastavení. Burš pořád prohrává. To znamená, že i když jsme dostali gól na 1-1, mělo by to být v pohodě. Skála. Nuri. Skála. Maxim. Ježiši Kriste. Podle mě si absolutně nevěří v cokoliv, jako jakoukoliv kombinaci, cokoliv jako netradičního udělat, tak vidí balón a tak střílí. Ohoho, Alium Diop, další ze svých fantastických zákroků. Pome už to foukni, už to foukni. Konec.
Pane rozhodčí, konec. Už to pískni, brbo. Yes! Dámy a pánové, ačkoliv vím, že těch dam tady moc nebude. Jsme majstři. Vyhráváme Nacional D, skupinu D. A Nacional D, skupinu D. A posouváme se o soutěž vejš do třetí francouzské ligy. Pojďme si to vychutnat. Bude někdo zvedat něco nad hlavu, nebo si to tam budou jenom podávat? Je to tam a ještě to slavíme na domácím hřišti. Na stát Kamil Fournier. Je rozhodčí nám aplaudujou. A byla to nervově jedna z nejsložitějších sezon v FMku, co jsem kdy zažil. Ale urvali jsme to. I s 12 remízama na kontě jsme to urvali. Nádhera. Ah, gratuluji všem, jste mistři. A byl El Arabi je pořád nervózní. Prostě. I když už je zápas na náma, postoupili jsme, tak El Arabi je pořád nervózní. Ale zvládnul to dobře, nebo dobře, prostě zvládnul to obstojně, nesklamal. Takže ta volba nebyla špatná. Nemusím si za ní trhat vlasy. A here we go. A uvidíme se u nějakých těch závěrečných cen a já to musím vydechat trošku. Tak tady máme rovnou nějaký zajímavý věci. Takže se na to mrknem. Máme tady počáteční rozpočty. Máme tady nějaký odměny. Obdrželi jsme 30 000 euro. No tak to je pohádka. To je krása. Jsme 500 000 euro mínus a ještě dlužíme, takže 30 000 euro, nádhera. Tak, Fajs zdůrazňuje zásadní podíl, který měl Debna na zisku tu. I know, man. skutečně umí vést svůj tým a dostal se titul do roku jeho mužstva. Zrovna, že mě bude chválit zrovna Bubakar, který odehrál asi 3 zápasy za celou sezónu, z toho v lize 1 a zařídil tam tu penaltu, tak to jsem nečekal, but ok. Vedení je unešeno. Když se to po mně chtěli ještě na konci minulý sezóny, abych to udělal, ten titul, ale nevadí. Tisková konference, nezájem. Fanoušci týmu Toron Evian Gran, že ne, jsou vděční, Debnar stojí na jejich straně. Zpívají jméno, ježiš, to je nádhera. Úspěch byl symbolem skvělé práce, kterou Debna předváděl se svým týmem. You ask me if I have a god complex? Let me tell you something. I am god. My jsme, co to je tohle asi za nesmysl, my jsme rozhodně neměli kurz 26 teda. My jsme měli kurz asi 1.8 nebo něco takového, no nic. Nejlepší umístění v historii. Došel jsem si pro mistrovskou korunu. No tak co ty rozpočty? Doufám, že se pohneme trošku aspoň z místa. To znamená, aspoň třeba, já nevím, co je cereálný. Na přestupy nečekám nic, čekám čistou nulu, ale na mzdy aspoň 12, 13 tisíc, něco takového, prosím. Měli jsme 10 na minulou sezónu. To je možná to, jak jsem s tím šoupal, tyjo. To jsem neměl dělat. Jak jsem si šoupal peníze mezi scoutingem, mezi mzdovým rozpočtem, přestupovým a scoutingovým, tak jsem se dostal postupně až na tuhle částku, aby jsme pokryli ten scouting. A tohle je bohužel asi výsledek. No. Jak mám hrát třetí ligu s rozpočtem takovýmhle. No třeba se něco stane, že jo? Třeba, já nevím. Mohli bychom se třeba zprofesionalizovat, teoreticky. Protože myslím si, že v o ligu výš. Šampionát Nacional.
už prostě jsou jako profesionální týmy. Arsé Gras s náma první sezónu hráli a jsou pořád poloprofesionální. Tak to asi taky neklapne. Samo poloprofesionální. Tak nic. Tak to jsem myslel teda, že ve třetí lize francouzský jsou týmy už jako čistě profesionální. Ale očividně nejsou. To je krutý, to je krutý. 8,5 tisíc euro, no. Tak budeme muset mrknout do Afriky asi. A zároveň prostě zbavíme se Pabaye, zbavíme se těch Luviona a budeme muset jako nakupovat chytřenu. Benchirim vlastně taky, no ten nemá nějaký extra velký plat, má 525, toho se taky zbavíme. No, tak můj plán, že časem prostě budeme provozovat Ačko, Bčko i U19, dostává trošku trhliny teda, protože za 8,5 tisíce euro týdně jako pochybuju, že poskládáme Ačko, Bčko i U19. No, tak tohle bude jeden z nejnáročnějších přestupáků, co jsem kdy podniknul. Kdyby aspoň jsme mohli někoho prodat, ale tam jako není nikoho. Tam vždycky ty smlouvy šly prodloužit akorát na rok, takže všichni, který bych se teoreticky chtěl zbavit, tak se jich zbavím tak, že jim skončí prostě smlouva, ale žádný peníze za nich nedostanu. Úplně se nám vlastně vybílí pravá obrana, jakož odejde Pabaye, odejde Lenny. Je tam El Arabi samozřejmě, ale asi nemůžu po něm chtít, aby byl jako číslo jedna na pravou obranu. Proč mi to dělají, ty krása? Proč mi to dělají? No nic, tady to vypadá, že se jen tak nedočkáme těch výročních cen, tak až se jich dočkáme, jak já se vrátím. Tak jdeme na to. Konec sezóny 2023-2024. A teďka to probereme trošku detailněji, potom ten kádr, protože přestupový speciál bude, ale bude jenom takový ten jakoby rekapitulační, protože když jsem se podíval na svůj pracovní rozpis, tak nevidím tam žádný prostor na to, abych tady mohl prostě 3 dny a 3 noci u toho sedět. A že to teď bude jako masakr. Že to bude náročný, takže, nebo že bych mohl u toho sedět a natáčet, takže pravděpodobně budu někde po cestě do práce hledat posily a tak podobně. A asi vám natáčet jako z vlaku úplně nebudu věci, takže sorry, ale uděláme jenom ten rekapitulační. A tady ta obrazovka mě nebaví, takže si projedeme ty přestupy až jakoby, nebo ty přestupy, ty hráče, až jako, až budeme dělat inventuru kádru. A z francouzského poháru jsme bohužel vypadli zase z Rimini Valière v 6. kole. Průměrná domácí návštěvnost 202. Nádhera. Ach jo. Doufám, že se to zvedne trošku na třetí ligu. A nejlepší střelec, co to je? Jo, to je v poháru, aha. A proč tady není? Proč tady není liga? Největší vítězství 4-0. Traore a Tirar. Zápas zapamatování 1-3 na stát Bordele a gol sezóny. Aliu Traore v 90. minutě. Tak se na to podíváme. Proč tam nebyla liga? Makes no sense. Po asistenci Tirara, jak jinak. Ten se hrozně rozjel. A má trošku štěstí, že jsem mu s ním prodloužil smlouvu dřív, než jsem dostal ty rozpočty na další sezónu, protože asi bych se trošku rozmýšlel. No. Proč tohle byl gol sezóny? I have no idea. Finance, tristní. 59,39 tisíc euro za sponzorství. A už tady konečně máme nějaký dresy se prodali. 52 dresů,
Tielemans, Benchedin, Traore, Martela a Gning. Optimální sestava. Candidu se tam dostal. Nádhera. Asi jo. S tímhle by se asi dalo i v podstatě souhlasit. Nemám žádnou námitku. Hráč roku podle fanoušku Aliu Traore. Mladý hráč sezóny Aliu Traore. Přestup sezóny Diop. OK. Takže nejlepší hráč sezóny byl sice Traore, ale přestože přišel úplně stejně zadarmo jako Diop, tak přestup sezóny je ale Diop. Make sense. Gol sezóny Aliu Traore, nejlepší střelec Aliu Traore 19, nejvíc asistencí Corentin Tirar 8 a toto v podstatě všechno nasbíral za jaro. 7 gráhy zápasu Traore, nejvyšší první hodnocení Traore, ocení soutěži, nikdo. Otázka je, jestli vůbec Nacional de nějaký jako ocenění jsou. 15 čistých kont Aliu Diop, by the way, 26 zápasů. A vlastně možná ani nechytal všechny, takže chytal řekněme třeba 23, 4 zápasů a z toho 15 čistých kont. Získali jsme titul, přestože jste nám to neukázali, jak ta sezona vypadala, jsme ho získali. Trelisak prohrál i ten poslední zápas. Bourges ho remizovali, I think, že tam ještě zvládli dát na 1-1. Úspěšná sezóna začala výtečně a výsledkem byl zasloužený postup. Ano, pan Pogos Asoyan má pravdu. This just makes no fucking sense. Investing in potential, bez jakýhokoliv dalšího popisku, prostě to je prosto fascinující. Co tady Bourgeois, co tam bylo? Bourgeois record breaker, OK. Future star, investing in potential, Traore record breaker. To je hrozná obrazovka tohle. Ve stavu, jakým to je. Tak, historicky nejlepší jedenáctka za 2 sezóny. Tak máme tady Skálu na levém beku, Bizuru na pravém křídle. A jinak to vypadá dost podobně. Nebodon, co tam furt já, Nebodon, proboha, ten kluk za nás odehrál 12 zápasů dohromady. 12! A ještě není jak jako zářně. Myslím si, že je Candidus prostě. I ten Usama Amar by si zasloužil daleko víc tam být. Gning teoreticky taky může být ve středu zálohy. Koulibaly tam může být. Dáme tam Malcolma Nebodona. No nic. Přehled sezóny, to jsme právě viděli. Ačkoliv to bylo hodně nekvalitní. Hardcore fanoušků máme míň, ale máme víc core fanoušků. Problém je, že prostě absolutně nevím, co si z toho mám vlastně jako odníst. Jistý informace, but OK. Plus 317 followerů, 70 držitelů permanentek. A chtěli bychom se vyhnuli se stupu. No, tak jo. Tak jo. Okay. Hey, oni jsou jeblí, jako. Kdyby tam bylo, jako, pokuste se vyhnout se stupu, tak to pochopím, ale vy mi dáte 8 500 € na mzdy týdně a chcete, abych se další sezóně hned stal stabilizovaným týmem. Ach jo. Těžký tohle, těžký. Nějak tady asi není úplně nic extra zajímavého. Jdem se mrchnout na ten kádr. To je primární teď. Tak. Kombo Kouassi bude ideálně pokračovat ve svým rozvoji někde na hostovačce příští sezónu. Protože nedostal ani čuchnou Bčko, nemáme. Za U19 hrát už nemůže. Je to blbý. Aliu Diop. Já nemám slov prostě, ty atributy nejsou podle mě žádná sláva, přestože asistent si myslí, že to je nejlepší brankář na světě, tak prostě když se podívám na něj a podívám se tady na Ndonga Diopa, tak tohle je jako na papíře podle mě o 3 levely lepší brankář. Nicméně Alion chytá jak bůh, takže whatever. A pravděpodobně s Ndongem budou naše stoperská dvojice pro příští sezónu. Stoperská, ne, brankářská. A Adam Diat, fantastický, stoper číslo 1 a někdo, kdo tady jednoznačně zůstane a bude držet naše zadní řady. Už podepsal smlouvu, ale naběhne mu až 19. června, platen 230 € týdně, který se naprosto zaslouží.
A Tomas Anga tady asi už příští sezónu nebude. Pabaj tady určitě příští sezónu nebude, přestože zase papírově vypadá famózně. Bohužel, realita na hřiště je jiná. Lenny odchází do Minstru. Seria Kluvion už je... Ty atributy nejsou zlý, ale tlami ta fyzická stránka už bude padat šíleným způsobem, stejně jako u Skály. Takže prostě za tyhle peníze a s tím rozpočtem, jaký máme, už prodlužovat nebudu. A jsem hrozně zvědavý, co tady vykouzlím za stoperskou dvojici na příští sezónu. Bubakar Fight, toho asi prodlouží, ten už je prodloužený, ale ten tady asi zůstane a je dost horkým adeptem na to, aby příští sezóně utvořil tu stoperskou dvojici s Adamem Diádem. Ale Adama Diáda bohužel, podívejte se, chce Red Star, Bastia, Dinkerk, takže nebude to jednoduchý. Karim Mohamed, nevím co s ním. V poháru dobrý, v lize až tak moc ne, přestože hrál jen dva zápasy z lavičky, ale ani ty atributy a je to další jako miniaturní stoper, takže že by se měli dva stopery s výškou 178 cm, do toho se mi úplně jít moc nechce, takže Karim Mohamed asi skončí u nás. Skála se rozhodl ukončit kariéru a už je to asi na místě, je mu 39 a ty atributy jakože mentálně a technicky furt dobrý, ale ta fyzická stránka už je jako děsivá. Gorka Rivera, ten už ji podepsal na další sezónu, jestli se nepletu, jo, naběhne mu to 19. června. Dokonce byl ochotný jít i s platem níž a vlastně na jaře se usadil v té základní sestavě na levý obraně, takže bude v tom asi pokračovat. El Arabi jednoznačně se bude zase i příští sezónu nějakým způsobem motat v Ačku. A uvidíme, jak to bude, no. Je možný, že nějaká hostovačka tam jako hrozí, že, ale já myslím, že vzhledem tomu, jaký máme ten mzdový rozpočet, tak tam asi nevykouzlíme žádný velehvězdy, takže budeme muset z velké části spolíhat na to, co tady je. Mantené Koulibaly už podepsal? Jo, podepsal taky 275 euro týdně i na další sezónu, ale jsem trošku zklamaný z jeho výkonu v této sezóně, čekal jsem od něj víc, čekal jsem, že letos bude patřit k těm tahounům, což se nestalo. Taky další kandidát na stoperskou dvojici s Diádem, uvidíme. Martela ještě nepodepsal. Tam vlastně ještě jsme se nezvládli nějakým způsobem dohodnout. On chce hrozně moc. Takže rád bych si ho nechal, ale jestli to opravdu nastane, toť otázka. Stejná otázka je třeba u Tielemanse. Sami Čučan asi spíš ne. Spíš odchod. Candidus jednoznačně, toho už jsem prodloužil, naběhne mu to taky 19. června. Chtěl jenom o 20 euro týdně víc, než bere teď, takže nádhera a budeme na něj spolíhat i v příští sezóně. Mamadou Gning taky už má podepsáno za 240, ten chtěl jít hodně s platem nahoru, ale taky ne, na podzim, ne, na jaře si chytil a zaslouží si ten plat, zaslouží si tady zůstat. Tielemans Tielemans. já jsem vlastně podepsal až do konce příští sezóny. Ne, nepodepsal, já jsem mu dal tu klauzuli, že ta smlouva se automaticky prodlouží po postupu. Takže Matthijs Tielemans tady bude i příští sezónu. A doufám, že nahradí toho Benchedima. Zatím se tak jako zžívá s týmem, bych řekl. A není to jako žádná hitparáda zatím z jeho strany. Ale teď prostě bude jeho chvíle. Benchedim odchází a Tielemans je ten člověk, který by ho měl nahradit. Tak uvidíme, jestli tomu tak opravdu bude. Benchedim odchází do Jurgordénu, jak už jsem říkal. Papírově Tielemans vypadá lepší než Benchedim. Tady asi není o čem, když se podíváte na tohle. A když se podíváte na tohle, tak je dost evidentní, že ten lepší hráč by měl být Tielemans. Snad tomu tak opravdu bude. Abdala Nuri, za 200 euro týdně určitě ne, kdyby chtěl jít s tím platem nějakým způsobem níž, ale on je zase ale je na 2 roky podepsaný, on měl taky tu klauzulu, že po postupu se to prodlouží, zrovna u něj, nevím jestli si to přeju, takže je možný, že Nuri
ve finále, jestli Bastia má o něj zájem, takže poputuje na přestup někam. Kdyby za něj kápl nějaký peníze, bylo by to úplně ideální situace. Terár už podepsal na další sezónu, takže paráda. Bizuru končí, tady nemá smysl tady ty atributy si tady vůbec držet. A Mamadou Coly zatím nic moc, takže ještě se budu rozmýšlet, jestli ta smlouva dostane prodloužení nebo nedostane, spíš ne. A protože určitě bude chtít víc peněz, než chtěl předtím za 30 euro týdně, už to nebude. A za 130, takže sklepali jsme to třeba na 110, na 100. I to je podle mě docela dost, no. Zatím se mi moc nelíbil. Maxim Buržova tady končí. Patří mu poděkování za tu loňskou sezónu. 27 startů, 10 gólů, 3 asistence a tak dále a tak dále. Ale letos už to bylo jako naprosto katastrofální, takže Maximovi necháme prostor si hledat angažmá někde jinde. Kevin Aubert tady samozřejmě zůstane. Ale už bych chtěl od něj víc zase o něco, no. Jakože on má fantastický ty mentální atributy a ty technický prostě furt nic moc, takže jako v hlavě je to dobrý, ale v nohách až tak ne. Na to, že ho chtějí prostě tady ty San Etienne, Dijon, Met, Nîmes a tak dále, tak bych čekal, že čtvrtou ligu jako, že bude předvádět něco víc, než předváděl. Ale samozřejmě nemám mu nad ním hůl a doufám, že příští sezóna bude lepší. No a Aliou Traoré taky už má, chtěl jako výrazný platový vzestup, chtěl 375 euro týdně. Teda chtěl víc, ale domluvili jsme se na 375 euro týdně. A zůstává tady. Jako nemůžu prostě hráče, který dal 19 gólů a přivzal si 2 asistence a první hození 7,56. Můžu říct ne, prostě ne, neprodloužím tě, takže Aliou tady zůstává. A uvidíme, jak si poradí zase o soutěž vejš. Bohužel koukám, že koruna krále střelců mu utekla o 2 góly. Vyhráli Dramané Kone z US Chantilly, s tým, který ani nebyl v tom boji o titul. Skončili 6. No plus máme nějaký hráče mimo tým na hostování, ale tam nevím, jestli někdo má vůbec potenciál nějakým způsobem promluvit do skladby Ačka v příští sezóně. Paul-Henri Ba, tomu se docela daří. Má 4 goly, 5 asistencí v US Fair, takže tomu se docela daří, ale John Arthur odchází, Seraf odchází, Igor se odchází. Jak všichni tady ty ostatní asi už v příští sezóně nebudou členy týmu. To samý Matis Clarissia, který dostal tu příležitost letos do toho nějak promluvit a bohužel jí zapače si absolutně nechytnou. Odehrál vlastně 3 zápasy s hodnocením 6,45, pak jsem se rozhodl, že se ho zbavím. A nebudu mu prodlužovat smlouvu. Tak to je asi všechno. Proč mi tady furt hážete ty 23-letý hráče? To je asi všechno pro tuhle sezónu. Jak říkám, nestíhám přestupák, takže bude jenom rekapitulace přestupů in and out. Přejte mi štěstí do toho přestupáku, protože bude to složitý. Bude potřeba sehnat co největší kvalitu za co nejmín peněz, což značí prostě podívat se po volných hráčích jako zase Senegal po břeží slonoviny. Takže asi přijde dost hráčů z Afriky, nebo nějak hodně hráčů z Francie a evropských hráčů všeobecně asi neočekávejte, protože na ty nebudeme mít peníze, jejich nároky jsou většinou velký. Jedinej, do koho tady máme už podepsanýho, je Matis de Carvalho z Lyonu, což ale je mu 19 a je otázka, jestli už to bude jako materiál pro Ačko, možná spíš ještě ne, takže bude se rozehrát někam na hostování. A to je vlastně so far všechno, jinak tady jsou sami jako odchody Lenny, Berchedim a Arthur.
všichni odcházejí. Bude to masakr, bude to masakr. Já doufám, že třeba se ještě něco stane. Byl tam zvěstí o nějakým převzetí a tak dále. A takeover, že by mohl přijít nový majitel. Kdyby se to stalo, bylo by to fajn. A kdyby ten postup třeba, až se překlene sezóna z jedný do druhý, tak kdyby tam vyskočilo jako něco, co by ten finanční stav napravilo, nějaký lepší sponzorství, nebo co já vím, bylo by to super. Ale na těch penězích to vypadá, nevypadá dobře, nevypadá to dobře. A ještě když po mně chtějí, abych se zachránil vyloženě, tak no nic, dejte tam lajky za tuhle sezónu, za to, že jsme konečně uhráli ten postup. Chci tam vidět aspoň 35, možná 40. A uvidíme se u rekapitulace přestupů. Mějte se hezky do té doby. Čau. Právě se dostal na konec jednoho z mých úžasných videí, takže tě poprosím o like, odběr, komentář, jakoukoliv interakci, budu za to moc rád a YouTube algoritmy taky. Rád bych připil na zdraví mým patronům a Lukáš Němec, Petr Amešný, Julius Psar, Martin Čermák a Martin Pištora. A nově se taky do téhle excelentní sestavy přidal i Kristian Babuščák, takže kluci, všem vám děkuju a pokud by někdo z vás další se chtěl přidat na můj Patreon, odkaz naleznete v popisku, stejně jako odkaz na můj Instagram a všechny další sociální sítě a na zdraví!